Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 217. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. A jdeme hrát. Tak, kde pak dneska budeme? Jaká to je okruhová, vypadá krotunda. To je hodně nestandardní stavba na svoji dobu, protože to bude tak 19. století. To je takový skoro horsko. Podhorský. Takový český les. To ne, tam by to vypadalo hůř. Pěkná strola. Takže se to jmenovalo. Zbino. To už jsme někde měli. Zbinohy. Neměli jsme zuby? No to je rozporudný. A to je někde u sebe, podle mě. Takže tohle ty byly zvláštní názvy. Náhodou jsou velmi zajímavý. Tak jsou podle mě nějak u sebe. Havlíčkův brod. Jsme na Vysočině a Jihlava. A tam jsou od sebe, oni jsou od sebe osadl, jako je to tak? Jo. Kroulička, oblíbená. Bude menší. Zdravíme Dušana. To možná tuší už. Hořilka. Hele. Zbinovi. Jo, tak tohle byla ta kaplička. My se podle mě jdeme sem a jdeme ke Zbinožskému mlýnu. Nebo taky ne. Musím se vrátit zpátky, bylo by to trošku rychlejší. To bylo asi ono, co? To nevím. No. Jo, to teda nevím. Tadyhle teče ten potok. Jo. Ne, dobře, ne, no. Ne, to neodpovídá. A že bychom jeli na druhou stranu? Tam není potok. To bude dálnice? No, to dálnice. No jo. To teda tak, to tam vypadalo jako totální díra. Jo, pak je tady. Ne, no, no, tak dobře, jsme pod dálnicí, že jo. Tak, Zbinohy. Zbinohy, 103 obyvatel. Jmenuje se to Vinau. Dobře. To je hodně podobný. Je, no, je, to je pěkný. To jsme někde u Polska. To jo, no, moc pěkná stavba. Kruháč. Frenštát pod Radoštěm. Tak trochu vedle, no. Myslíš, že budeme přímo ve Frenšt... Ježišmarja, tady to vypadá už hůř na druhou stranu. Jo, to je nějaký horský středisko, ježiš, to je odporný. To je, tady vidíte... Obcování, počkej, jak se to jmenuje, zneužívání, znásilnění krajiny v přímém přenosu. To je takzvaný turistický průmysl. Jednoúčelové území. Hele, Frenštát, že by? Pod Radoštěm. Hele, ten barák je normálně na pozemku kostela. No, na bývalém hřbitově. Tak, Frenštát pod Radoštěm. Tak a teďka to bude trošku... Dobře. To asi budeme muset něco najít, hele. Já jen takhle zkouknu po kostelích. Tady kostel, tady kruháčný, tady kostel. Vidíme hory. Takže to mohou být i tady. Ale spíš někde tady. Já to ještě zkusím. Tak jdeme do Frenštátu. Ježiš, to je bordel. To je hrozné. Kde jsou ty kostely? To je ale zvláštní, že tady to takhle vypadá. A ten kostel... by tady mohl být. To není ten kruháč, no. Ale jako ten dům, pozemek. No, ale to spíš ten kruháč by byl jako, že zákristy, tady by nebyl a tady byl. Zákristy je jinde. Ještě takhle? Co pak je to? Ne. Dobře, no, tak jak je ten mnější. To je do Frenštátu. To byl ještě žlutý. Frýdland nad Orlicí. Nad Ostravicí. 18 km, jo, to je Hamr. Hamr je blízko. Je to nějaký Hamr. Je tu tichá. V tomhle tom bordelu. Hledej Hamr. Dobře. Možná je to Hamr jako fakt Hamr a ne Hamr jako vesnice.
Je to fakt hodně roztříštěný, no. Proč jdeme tudy? Tady je toto Frenštátu. Nevím, ty jsi sem zahnul. Tam byla podle mě odbočka do Frenštátu. Ale není to moc, jestli vidíš to. A to je až tady. No, to znamená, abys to viděla dopředu, že máš odbočit tady. To asi budeš odbočovat ještě předtím, než potkáš ceduly. Na těch to nejsiš v Americe. To tak nikdy je. Je to 56 přímo, hele. 58. Hm? To jsme jde úplně jinde. No, byl to Frenštát? Ne, je tady odbočka. My jsme přímo na 56. Jo. Tak. A jak daleko? My do něj teprve jedeme. My jsme mohli někde tady. Jedeme na Friedland. Ty. Je hrozně nepozorný. Jo, jdeme najít, jak se to jmenuje. To je zase něco. Taková bezprizorní unilá architektura. Hotel. Počkej, co tam měl na tom erbu? Ne, taky nic. Hotely jsou k ničemu. Co se jmenuje Interkontinentál, nebo podle nějakého divného názvu. No, tady se asi nebude jmenovat Interkontinentál. Zámeček. Podolánky. Směr rezort Podolánky, 800 metrů. No a za teda nevím, jestli uvidíme. Ještě bych se mohl být někde tady. Už mě to nebaví. Hele, mazák. Ujmiska. Fakt ujmiska. Mhm. Pstruží. No nic, jdeme dál. Ale jdeme teda někam nahoru. Hasiči. Jak daleko, hele, Frida? Frenštát. Frenštát, tady to je Frenštát, už to už je třetí a pověda. 408, to je Frenštát, 483. Takže my jsme odbočili z tý 56, já jsem slepý jak patrona. No a stejně jsme tam, kde jsme no, byli. No jsme tady. No. Tadyhle byla ta unilá architektura. Tady už jsme jednou byli mimochodem. Hmm. Tak se tam asi vrátíme před fontánu. A tak. Kam jsi to skočil? Nebo hasiče? Co jste? Tady jsou. Tady jsou. To se taky bývala zajímavá budova. Čeladna. Čeladna. Mějte berana. 2800 obyvatel. To nic. Hezké. Hele, to vypadá jak německý nápis. Býval, no. Mnohokrát přepsaný. Jo, tak třikrát minimálně. Staré pole. Já tady nahýbil na značky. Andělka. Aha, Andělka, hustý. No a my nevíme, kde jsme, že jo. Předlávce jsou, jsme u bývalé hospody, je to něco k zachycení, je tu potok. Ty si jako nechceš hejbat, nebo? No jen to přijde, že by to šlo. Koleje nechle. Tam byly. Tady totiž byl už i Dušan, to je skvělý. To je skvělý. A to má jako udělanou střechu? Potřeba by opravit. Se to celý bortí? Třeba to jenom není problém. Mm-hmm. Třeba je to vlastnost, funkce. Dobře, tak najdeme předlánce. Na v tom druhém. V tom druhém. Andělka někde tady, viď? Tadyhle Andělka, 7 km před Láncem. Bertolt je před Lánce. Byl ve Vyšňový. Přímo ve Vyšňový. Tam byl vlák naznačený. Nic mi to tady nepřipomíná. Tady budem. To bude ta Roubenka. Ten potok tady je. Tak jdeme najít poštu. Ještě? Tohle je pošta. Jsme prakticky v Polsku. Mm-hmm. Tady se asi taky žije dost zajímavě. Vyšňová. Mám zajímavý znak. Leingsdorf. Ještě žije ta... Přechod, jo, to je přechod. Tak, jsme u cihlové zdi. Tady to vypadá zajímavě. Půjdeme se někam dojedem. No, někomu na zahradu. Tak už je to lepší. No, pak tady stojí tohle. To je ono, v tom bordelu.
Pak tu stojí tohle. Podstávka, ale budeme někde Severu. Na severu, no. Pravděpodobně. Tadyhle jsou hasiči, takový nenápadní hasiči, který jo, výborně zapadají. Tak to je důležitý vidět, kde jsou hasiči. Jo, jo, určitě, to je hrozně důležitý, ty je totiž vůbec nevoláš telefonem. Tyhle jsou dobrovolní. No, ty taky nevoláš telefonem. Jako možná, aby ty hasiči trefili do hasičárny. To jo, když jedou ožralý z hasičskýho bálu. To jsem říct nechtěl, no. Tak, kde ale hasiče respektujeme a máme je rádi. Naopak, jsou skvělí. Do knížky, když jsem psal o Touškově, tak právě ty tam měli nejdivočejší to a nejzajímavější kapitoly. Hasiči jsou důležitý. A je skvělý, že takhle existují. A hlavně hasiči jsou neuvěřitelně multifunkční obor. Kozmice. Kozmice? Kozmice. Kozmice. V Kozmicích jsme už taky někdy byli. Bylo tam auto jak u mostu. Budíkov. Tak, Kozmice. Všelibice. No, Všelibice. No to tam taky někde je. Ale není to tady ta krajina, je tady taková divná. No, tady je takový divoký. Jen trochu do kopce. Lesnovek. Tady jsme už byli, Lesnovek. V té zatáčce. Jsme to tady někde zapíchávali. No, jsme museli přijít na nějaký, ale to je indicie. A přesně tady ta zatáčka, tak jsme se tam smáli tomu, že jsme to zapíchávali v té zatáčce, že tam ten dům se objížděl celý. No, jak jsme na to přišli? Ne, Lesnovec a vedle Lesnoveček. Hrubý Lesnov. Tady byli zlí. Lesnov, Lesnoveček a Hrubý Lesnov. Hele, roubená strudla. Tady ten tam bátí, no nic. Tady je všechno pěkný. 1695 to rozhodně není. Tak dobře. To je lež. Hrubý. Co je tohle? Jaký hradiště? Mnichovo hradiště? Mnichovo hradiště, to by mohlo být. Nevíš, jak bylo daleko? Nešlo přečíst, veď. Počkej, počkej. Mnichovo hradiště. Všelibice. A? Lesnovek a Hrubý Lesnov. Někde tady bude kaple. Linharta. Které nejde ovšem zajet. Tadyhle je, hele. O, jsem tam já skočil do přímo přední. Tak, Všelibice, 615 obyvatel. Německy, Šelvic. Líbilo všechno, nemohli si vybrat strom. Já si myslím, no. Taky si úplně... Počkej. Tady se podívej ještě na bok. Na tohle. Jaroměř. Zprávy z Jaroměře a Josefova. Aha, Jaroměř. Tak tam jsme nebyli. Ale vypadá to tam hezky. Nějaký klášter, co? Ale, tady jsme. Asi. Úřad práce? Tohle je úřad práce, no. To by se dělo. To, no. A je tam ten průjezd? Je, tady. No. To je ulička? Není tady ulička. Není tady ulička. Tady je cestička se schodama na Bali. Tak jsme byli v Jaroměři. Zajímavý, 12 000 obyvatel. Pěkný. My se tam mohli víc rozhlídnout teda. Už ti můžem. No, si můžem podívat na náměstí. Jo, podlubí pěkný, morovej sloup, radnice, stará a nějakou novou. Nechtěli se trumfnout, třeba tohle. Já nevím, pěkný. Pěkný, jak no. Jak sedí ten spodek, to je prostě 19. století a tohle nějaký baroko. O, hele. O, to je dost dobrý. To je skvělý, když se ty moderní věci musí přizpůsobit tomu staršímu v okolí, tady vždycky vznikají unikátní stavby. Nejhorší je, když máte volnou plochu, parcelu, a který si můžete postavit, co chcete. Co uděláte? Postavíme kostku. Kostku. Tak tam to už se nedostaneme. Tak, vyhodnotit hru. Tak jo. Mějte se hezky, jak jste to vydrželi až do konce. Dneska se mi to docela líbilo, až na to druhý kolo. A na to první, to je respektive druhý a třetí, to bylo trošku horší. No nic, mějte se hezky. Naschle.